Tak naposledy z maďarského Echedu. Byla to pro nás velká výzva, nevěděli jsme, co od toho čekat. Nakonec jsme v těchto těžkých podmínkách ve vodě nachytali 20 krásných ryb, moc jsme si to s Tomášem užili a strašně moc děkujeme za tu podporu a zpráv a drželi jste nám palce a byli jste zvědaví. My slibujeme, že určitě připravíme ještě nějaký delší video ze všech těch fotek, které jsme tady udělali a z té přírody a tak. A ještě jednou díky a my za chvilku vyrážíme domů. No. Já bych vám chtěl taky strašně moc poděkovat za všechno, za podporu, že jste nám drželi palce a myslím si, že ostudu jsme tady neudělali, že jsme opravdu makali a ty ryby stojí za to tady prostě úplně bomba. Takže ještě jednou díky moc, my vyrážíme domů a zase někdy u vody, přátelé. Těšíme se na vás. Mějte se, čau, ahoj. Čau. Ahoj všem, ozýváme se vám z maďarského jezera Echet a jsme tady na týdenní výpravě. Není to jednoduché jezero, které je plné vázek, padlých stromů a byla to pro nás s Tomášem obrovská výzva a jsme rádi, že jsme sem dorazili a zase jsme se posunuli někam dál. Jinak tím, který je hodně vázek, tak používáme vlasec průměr 0,40 a pak šokový vlasec průměr 0,60, protože opravdu tady ty podmínky jsou extrémní pod tou vodou a sami to vidíte i ve videu. A co používáme za návazce, to vám ukáže tady Tomáš. Já vás taky zdravím všechny. Já vlastně používám návazce 2, tím, že tady je i hodně trávy. Tak co se týče toho, tak já vlastně používám návazec s Dčkem, který mám uchycený vlastně na ramínko, mám tam k tomu plovku, většinou se snažím dávat buď kořeněnou a nebo sladkou, jo, takže to je krásně vidět z rigidity, jsem si udělal materiál a plovku pověsím kousíček vejš na dno, aby ta ryba to měla trošku jednodušší. A co se týče druhého návazce, tak vlastně používám opět rigidity, který si natáhnu a potom už tam je kombinovaný návazec a dávám 2 tygří ořechy, který navrtám táčkem a spojím je vlastně dohromady a když se mi to nadnášelo, tak tam ještě do toho dávám korek. Takže je to takový trošku jednodušší pro tu rybu, pro to nasání. Návazce používáme každý trošku rozdílný, takže ještě i Milan vám ukáže, co vlastně teď tady používá. Já ještě tohle poprosím, jaké používáme háčky tady. Já používám White Gape Longshank číslo 5. Aby to nebylo úplně velký, tak prostě dávám 5. A co používám k tomu za šňůrku, tak dávám Super Soft Train 25 liber, ze kterého si udělám krásně ten kombinovaný návazec. Díky Tome. A co se týká mě, tak já vlastně používám podobné vlastně materiály a tak jak Tomáš zmiňoval, rigidity je pro mě obrovský skvělý materiál, protože tím, jak je tady hodně vázek, tak spousta těch návazců, když je potom vyndáme z vody a zvoláme nějakou rybu, tak je zmuchlaná, není takhle narovnaná a výhoda toho materiálu vlastně rigidity, já používám 25 liber tady, tak je výhoda ta, že vlastně pak, když to veme člověk takhle mezi 2 háčky a párkrát mezi rukama takhle napumpuje, tak vlastně během chvilky se srovná a není potřeba ohřívat páru v konvičce a nahřívat tak, aby se to srovnalo, jde to udělat v pohodě takhle zastudená a je to velká výhoda. Další věc, kterou já tady chytám vlastně na buď Boilies Nutrigo a co jsem si hlavně hodně oblíbil v loňském roce vlastně novinku a v letošním roce to používám hodně, tak jsou vlastně tyhle pop-up corn vlastně od Foxe, které mají výhodu tu, že opravdu pomáhají tu návnadu nadnášet a já je mám i v dipovacích kelímkách a mám je zadipovaný jedno jako sladký, jedno jako kořeněný a navzájem to měním. Ta voda je tady v tom specifická, asi nejvíc záběrů nemáme na Boilí s Tomášem, na to se shodneme, jak vám Tomáš ukazoval, tak vlastně oba dva chytáme i na klasický tygří ořech. Já třeba mám spoustu záběrů, kde jsem vlastně takhle svázal 3 ořechy a mezi zase to jsem dal
zigovou pěnu vlastně od kokse, tak aby to udělalo a trošku nadnášelo. A co se týká háčků a těch věcí, tak já používám vlastně carb hooks vlastně a carb šanky, které jsou opravdu ostrý, vydržej, ale ta spotřeba háčku je tady velká, protože těch vázek je tady hodně a není to opravdu jednoduchá voda. Moc vám všem děkujeme za sledování našich instagramových účtů Karsnak Milan, Karpangler a Tomáš Čicharda. Děkujeme za povzbuzující zprávy, zdravíme z domova, moc si to užíváme, určitě pak připravíme kompletní video a i vám uděláme podrobnější třeba i návody na ty návazce, jestli vás zajímají. A budeme se těšit na další videa od vody a ať se vám všem daří a ať vás rybařina baví a ať to máte jako relax a užívejte si to, protože ty dny strávený u vody jsou prostě pecka. Já vám taky moc děkuju za sledování, za všechno, za to, že jste nám drželi ty palce a pěstky, taky tady jsme krásné ryby, takže bylo to fakt super. Díky moc za všechno a zase někdy u vody. Mějte se, čau.